Teď nejsme v kostele, ale jsme v novém prostoru našeho budoucího fresh baru s českými a amazonskými superpotravinami. Budete tu s námi moci zažít aztécké kakao, ochutnat i koupit čokoládu, vajusu a mnoho dalších nápojů a dobrot, které zatím možná neznáte. Ale základ je vždy v českých surovinách a bylinách. Říkáme tady tomu celému step in a budeme rádi, když sem taky vkročíte a pomůžete nám tento prostor zaplnit. Takže děkujeme. Děkujeme a těšíme se na vás. Juhu!